No, ale to jako souvisí to s tím, co říkáte. Pokud jsme dalšího vtělení země, tak jsme, ale my jsme zatím... Tady, že jo, už se tam ten materiál skládá pro něho. Tady ještě někoho napadá něco? Je těžký něco vytrhnout z tolika informací. To je... Někdy důležitě to vypadá jako kdyby protichudné. Oni se jedí protichudné, i mně se někdy jedí protichudné, ale to je z toho důvodu, že než pochopíme to, že právě je důležité se dívat na jednu věc potom z různých úhlů pohledu. Jo, že my prostě někdy jsme sváděni tím, že buď tou naší nedokonalostí nebo něčím, co zrovna víme. Pak tam je popsáno úplně jiná, ta teď zrovna, protože to nemáme celou tu znalost, tak nevím, jestli to bylo z pohledu sféry, nebo to bylo prostě z pohledu jako, jo, víš, kam to směřuju. Já jsem na to opatrný, protože vím, že k určitým věcem jako jsem měl stejný náhled, ale proto říkám, nebereme nic jako dogma, nemusíme přece souhlasit se vším. Možná jsme na cestě. Bylo to první. My jsme udělali špatně. Ale často to bývá právě napadá. A já s tím mám obrovskou zkušenost. Byť to trvá jenom 2 roky, ale spousta se najde lidí, kteří okamžitě to berou z toho svýho úhlu pohledu, prostě začnou to cupovat na cucky, aniž by znali tu širší. No, takže jako... Je to tak, a to říkal by Gröning, před Gröning říkal, teď to nechci říct, že toto je jenom dobro a jde zlo, vůbec ne. Ale Gröning říkal, že právě to zlo napadá to dobro ve většině případů. A musíme si uvědomit, že i sami je v sobě mám, že já je v sobě mám. A kolikrát jsem třeba přistoupil k některým věcem, že bych se pak nejradši neviděl. Člověk někde jako se do něčeho pustí a pak si řekne, no já jsem ještě chvilku počkat. Ale to je možná to nutné zlo, jako ten vývoj. Protože zase nedělat vůbec nic a jenom prostě sedět se zavřenýma rukama taky nikam nevede. A když pochopíme a umíme si odpouštět, prosím vás, to, co jsme si dneska řekli, to ještě dobrý si říct, že tady vlastně úplně vyvstane důležitost toho odpuštění. To vyvstává jak v tom očistci, v běžném životě, ale právě tam to uvidíme z toho absolutního pohledu, tak i z hlediska toho, jak nahlížíme na ty ostatní skupiny, ty společenství, náboženství a podobně v těch dalších sférách, nejenom v tom očistci. A zase si vemte, jak velmi často zde prostě pronikají impulzy toho, že žijeme v té přítomnosti a co bylo, to bylo, nemusíme se tím zaobírat. Rozumíte, kam to směřuju, že prostě dokonce jsem slyšel, že to odpuštění jako nemá až takovej význam a že pořád jenom odpouštíme a pak se nevěnujeme sami sobě a té přítomnosti, že žijeme v nějakých morbidních prostě těch. Prostě všechno má být vyvážené. A já si myslím, že naopak čím dál víc začne vystávat ta důležitost toho odpuštění. Čím dál víc, protože to lidstvo prostě už nebude vědět, co ze sebou. A jako to, my to víme jako tady, my si to omlouváme a prostě právě proto, že si řekneme, že buď nic není, nebo si to nějak zdůvodníme. Ale upozorňoval jsem na to, že je země přelidněná, není ani tak z toho důvodu, že jak říkají New Age a jiní, že všichni chcou být úplně změní. Jakože teď je ta proměna, ano, je, proměna transformace je, ale není ten důvod jediný, nepopírám, že to taky není důvod, ale není to jediný a rozhodně není hlavní. Hlavní důvod je ten, že lidi projdou očistce, už vůbec nejsou schopni projít žádnýma dalšíma sférama a hodně rychle mažou zpátky. Jo, prostě za prvé cítí, že musí, za druhé nemají vypěstovaný žádný vlohy pro prostě prociťovat ty další sféry, takže tam spí. A možná je milost pro ty, kteří spí, ale ti, kteří nespí, tak ti jdou rychle zpátky a proto ta země je prostě přelidněná. A je buď taková, že je materialistická, anebo zůstala právě u starých božstev. Já nemám nic proti pohanským a starých božstvům, ale když se k ním vracíme, tak ne tak, že je budeme striktně opakovat tak, jak byli předtím, ale musíme je prolnout právě tím novým, tím
tím křesťanským jiným Bohem. Přišla taková myšlenka, proč je těch lidí tolik jako, že je to taky další taková naše zkouška a taková příležitost k tomu, že my musíme dokázat sociálně zvládnout a jsme tlačeni. No, ale to mimo jiné nezvládneme, dokud se nevyrovnáme se zvířecím světem. No, třeba. Tam těch aspektů je prostě moc. Jo, takže to je potřeba si uvědomit a nejsem žádným, prostě můžu o sobě říct, že jsem dlouholetým vegetariánem, ale ne takovým, který by se tomu dostal z hlediska jakožto zdraví nebo ničeho podobného, ale z hlediska jiných věcí. A myslím si, že ani nemá cenu to prosazovat, protože spíš je to negativní, když to člověk moc prosazuje, to má tak nějak člověkový vírus. Že nějaké prosazování a přesvědčování je prostě špatný, kontraproduktivní a naopak je averze. Ale když člověk postupně si uvědomí tyto věci a ty, co jsme si řekli i dneska, tak pochopí i díky tomu to vztah k zvířecímu světu, protože jsme si neřekli, že i ty zvířata jsou inkarnací s námi spojení, že i oni prochází určitý sféry a mnoha zvířata, která máme kolem sebe, prostě jsou s náma dlouho. Dokonce i ty, kteří jsou právě domestikovaní, kde už určitý pomalý já vzniká. Ještě není úplně, ale my právě tím, že je poličkujeme a tím, že jim dáváme ty lidské vlohy, tak pracujeme na, to je jenom jeden úhel pohledu na tom, jak pracujeme na zvířatech pozitivně, tak stejně tak si musíme uvědomit, že už samotný pojem, prosím vás, pojem živočišná výroba. Jak může být něco živočišného výroba? Já mám spoustu přátel, kteří jsou někde na farmách a různě, ale vím, jaký mají vztah ke zvířatům a že tam, když zvíře odchází, co se tam děje, to jsou takový skoro poloindiánský praktiky. A rozhodně tam není nic o výrobě, ale materialistický světový názor nám vnuknul pojem živočišná výroba. A ještě přijdou chytravci z New Age a řeknou nám, jestli to zvíře vybralo dobrovolně. Tak prosím vás, co to je za duchovno pokroucení, co to je za pseudos duchovno? To je něco jako dětské eutanazie. Nebo cokoliv podobného, no, krásný postřeh. No krásný, hrozný, ale jako v tom přirovnat. Jo, takže chci říct, že aby jsme pochopili zvířecí svět, o kterém jsme zde ani tady za ty dva roky, co se scházíme, nějak moc nedebatovali, tak musíme pochopit právě všechno, co s tím souvisí. Takže neuděláme pokrok pro ty velké masy lidí, pokud půjdeme tímto. Naopak nás čeká katastrofa. A teď tím nemyslím katastrofa konec světa, protože já nejsem příznivec, stokrát jsem to říkal, žádný konce světa neexistují pro mě, protože to je v podstatě prouhání se Bohu a prostě nevím, jak to přesně říct, že zneuznání celého vývoje a karmy a všeho, prostě konec světa nenastane, dokud lidstvo nedokončí svůj úkol, a nejenom lidstvo, ale prostě právě ty zvířata. Takže z tohoto úhlu pohledu bych chtěl říct, že třeba zrovna Rudolf Steiner říkal, že jestliže lidstvo nepozná ten impuls, jestliže lidstvo bude imunní vůči tomu, co je povinností na té jeho cestě vývoje, tak potom přijde katastrofa, ne jako kdyby konec světa celosvětová, ale v podobě u těch menších katastrof nebo něčeho, co bude muset dostat to lidstvo z té letargie, protože jestli se to nestane a ani ty dílčí katastrofy je, to lidstvo z toho nedostane, tak se lidstvo zastaví ve vývoji, tak jak se zastaví třeba anděle na měsíci. Protože tak, jak lidstvo prodělává svůj vývoj na Zemi, tak když ještě měsíc byl měsícem jinak než je dneska, tak tam andělé prodělávali takzvaný lidský vývoj svůj na měsíci. A ti andělé, kteří zůstali pozadu v tom vývoji, to jsou dneska ti luciferští duchové, který my musíme osvobodit a pomoct jim právě. Tak ti, kteří zůstali pozadu a jsou dneska pro nás svode v podobě těch špatných lidských vlastností, tak stejně tak může to lidstvo jako takový, když nepochopí svůj vývoj, zůstat opožděný ve vývoji a svůj další vývoj bude prodělávat už ani ne teď hned právě, jak by mělo, ale až po takzvané válce všech proti všem, to znamená, až v další vývojové oblasti, nemluvím o atlantské kultuře, kterou máme teďka, a nebo dokonce až na další planetě, až právě na Jupiter, kdy už bude v duchovní oblasti. Na to Steiner upozorňoval, že jestliže my nepochopíme a nepoznáme ten impuls, a co je tím impulzem, to je druhý příchod Kristův v duchovní rovině.
Když my nepoznáme, že prostě už nemůžeme jít jenom materialistickým způsobem, ale že to duchovno doopravdy máme začít žít. A že prostě máme se dívat na věci duchovně a nejenom pořád hmotně, nehledat toho Krista na kříži a pořád to duchovno nematerializovat do jiných věcí, tak jak to udělala právě církev. Tak když my nepostoupíme právě v tomto, v této vývojové oblasti, tak se zastavíme ve vývoji a budeme ho muset dohnat až potom. A mezi tím bude prostě šílená stagnace, boj všech proti všem, bude trvat nekonečně dlouho. Ty ega se budou prostě bouřit neustále a neustále. Takže já bych se trošku teď odvážil, já bych doplnil tu úvahu v tom, že já si to nemyslím, že se to stane. Já se domnívám, že tak jak se zjednodušeně říká, ten, kdo si ten svět stvořil, tak si ho i pohlídá. A myslím si, že si ho pohlídá v tom směru, že nenechá to lidstvo úplně jako stagnovat tak dlouho. A jak tomu říkali, když trošku přejdu k těm starším kulturám, tím indiáni, že ta velká očista musí nastat. Takže budeme donuceni k tomu, aby jsme to pochopili. Těma menšíma událostma. Jak těma společenskýma, kde máme dneska ty vlny, které sem přichází, víme všichni, co jde, tak těma různýma menšíma právě katastrofama, změna těch, toho klimatu, která není jenom způsobena skleníkovými plyny, ale právě chováním člověka, protože tak, jak to jsme si vůbec tady dneska neříkali, jak jsem to dřív naznačoval, že tak, jak ten člověk žije na zemi a mentálně svým chováním ovlivňuje sebe a svý okolí, tak i působí potom na zemi z těch sfér ostatních. A jestliže nemá ještě určitý úkoly zvládnout, tak se podílí, tak jak se podílel na těch nemocech těch lidí, jakožto služebních těch některých duchovních substancí, tak potom se podílí právě i na tady těch katastrofách. To je prostě dneska výplod i lidský, ty přírodní katastrofy. Myslím si, že když buď to může být touto cestou, jak říkáš, ale myslím si, že spíš cesta bude tady těchto skupinek, jako jsme tady třeba dneska my, tak těch skupinek je spousty dneska už. A je to pozitivní skupiny, které tu vývojovou cestu duchovní rozvíjou duchovně, rychleji, bystřeji, jo? Že to tak přímo dávají. Ne tou katastrofou, tou těžkou, násilnou. Proto nedojde k té velké katastrofě. Jo. Protože právě jsou ty skupiny a vlastně, když antroposofie mluvila o tom, jaký je význam společenství, jaký význam mají třeba konkrétně u antroposofie ty skupiny, proč by měly vznikat, co by se mělo tam řešit, jak by se to mělo dělat. A to je právě to, co já na jednu stranu je pravda, jak ty říkáš, že vzniká různý ty skupinky, ale třeba někdy vidím, jako, že by to mohlo být lepší. Jo, to se já jako domnívám, že by to mohlo být lepší. Naopak dost často vnímám, že se ty skupinky uzavírají sami pro sebe. To byl jediný důvod, proč já jsem nakonec na lehký nátlak přispěl k tomu, že něco natáčíme. Protože, a zase jsme u té pohodlnosti, nestačí se jenom podívat na nějaký záznam. A netvrdím, že jsme to jenom my, a jak ty správně řekl, jsou různé skupinky. Prostě tam by se měly vyměňovat ty pohledy, ty názory, mělo by to jít, aby to bylo jako otevřené, aby to nezůstávalo právě uzavřené. Může potom na lidi, jestli přijdou, ale právě ta digitalizace, ta nás nutí do té pohodlnosti. Já se domnívám, já jsem měl vhled, že musí se udělat tomu nějaká přítrž. Protože lidstvo samo si myslím, že to nepochopí. A myslím si, že by bylo velkým požehnáním pro lidstvo, kdyby aspoň na nějakou dobu došlo po zastavení té digitalizace nebo uchopení té digitalizace jinak, jiným způsobem, aby v nás nevytvářela tuto pohodlnost a závislost. Jo, to je šílená závislost. To jako... A odděluje to lidi od sebe. A vlastně se spojilo skrze Ahrimanu, když to... Samozřejmě. Můžu tedy digitalizaci... Digitalizace může být pozitivní a negativní, ale jako já se spoustu dívám na YouTube, na spoustu videí, spoustu filmů duchovních, pozitivních, jako můžeme využít digitalizaci pozitivně i negativně. Ano. Jo, jak chceme. Ale to je právě to, že jsme té svobodné vůle a to se ještě další. Ale digitalizace není pozitivně nebo negativně. Prostě bavíme se o normálním vývoji lidstva. Zase nikoho neškatu. Samozřejmě všechno je pozitivní, negativní, víc jsme u toho nože ukovíš chleba na kamíž hodinu a stejně tak může někomu ublížit. Takže jde o to, jak toho nástroje využiješ. To znamená, proto já jsem právě říkal, že jsem využil té možnosti, že i tyto věci, které antroposofové dělají, buď vůbec nebo málo,
Takže prostě i když mám tu nedokonalost, že neříkám třeba všechno úplně nejlíp, jak bych chtěl, a právě by dokázali třeba jiní, tak jsem udělal to, že jsem nenechal tomu Ahrimanovi tuto oblast. Jak říkal Steiner, nenechme tomu Ahrimanovi, tomu Satanovi jenom ty knihy. Musíme do toho vstoupit a produchovnit to. Takže to budeme vydávat. A stejně tak, z toho důvodu, jsem mu nechtěl nechat, jak jsme si o tom bavili tady dole, ten digitální svět, tak proto jsem nakonec i za cenu toho, že jsem měl problém se srovnat sám se sebou a vůbec jako před kamerou a s nějakými nedokonalými třeba postřehy nebo názory, tak jsem to udělal a tak, jak ty říkáš, dívám se na YouTube, chodím, tak ty chodíš, ale je 10 000 lidí, kteří vždycky jenom kliknou a prostě nebudou. Jo? A, do, a mají 1000 milionů, proč nebudou mezi lidi, nebude ta držnost. Protože řeknou, že ale jako, musím se zeptat mládeže, protože oni jsou morálnější, pozitivnější, než jsme úplně jinakší lidi. Úplně jsou jinakší. Některý, jo? Všechny. Z 90% jsou lepší, lepší generace, než jsem byl my. Aspoň teda já. Říká se, že je to naše naděje. Tomu přistupovat tímto způsobem, tak já se domnívám, že ten vývoj je potřeba změnit. Že to nestačí věřit tomu, že máme indigové děti nebo lepší děti než byly. Já si myslím, že my sami musíme prostě si do toho zapojit a že naopak spousta dětí ten vývoj ignoruje a nechávají to, že je to nezajímá ten dnešní svět a jdou si právě svým světem, jakési individualizace, která je sice jako kdyby duchovní, ale to je dívej, to jsou ty všeobecný, proč ne? To pohledu 100 lidí. Jako, je to na každém člověku, jak se na to dívá. Nechci to jako skončit tím, že jako skončíme nějakou rozepří o něčem, ale i ti mrtví nám naznačují, prosím vás, právě. Naznačují nám. Máme zde nedávné události našich významných osobností a já jsem si třeba všiml odchodu Jana Třísky a nedíval jsem se na něho jenom tady, jak byl prezentován. Mám na to jiný úhel pohledu a jsou tam určité podle mě spirituální souvislosti, a je to jeden z mnoha a přibudou další. Žijí zde ještě pár posledních významných osobností, kteří drží prostě, jak já říkám, duchovnost tohoto národa nebo i v některých případech celého Československa ve skutečné podobě. A je jenom na lidech, jakým způsobem se do toho zapojí nebo ne. Asi už bych se v tom dál nepitval, nechal bych to být už a uvidíme. Já bych jenom dodala, aby jsme se nerozlučili nějaké takové pochmurné nálady. mě docela zaujala, každý z nás určitě o něm slyšel ten fenomén z té opice, že pokud se naplní určité kvantum vědomí, vyššího vědomí určitého množství lidí, tak potom to může skokově ovlivnit ty ostatní. Jednak, co si teda o tom myslíte, a dodala bych ještě, že jsme nedávno měli tu příležitost pobýt ve Francii v tom bářském sídle u antropozofa, astrologa a hermetika, velmi starého pána, který je v kontaktu s ČR. A on tam nám věnoval několik přednášek a tam právě byl svou hypotézu, že je to opravdu duchovní badatel, že těch 140 000 lidí, o kterých mluví třeba i svědci Jehovovi, že je to určitá suma lidí, která kdyby se tady na Zemi, řekněme, objevila v takové v té své nejlepší, nejčistší, nejryzejší možné podobě, že by byla schopná vlastně na těch 7 miliard, a má na to i celý systém prostě nějakých hermetických výpočtů, takže je schopná vlastně ovlivnit to vědomí lidstva jako celku. Byla to veliká výzva a velice pozitivní výzva, aby každý z nás udělal a vydal ze sebe to nejlepší, co jen může, aby nic neodkládal na příští život a snažil se denně konat a prokonávat to dobro nějakým způsobem tady co maximálně odevzdávat. A tak bych to chtěla jenom nabídnout jako konání, třeba k meditaci, k inspiraci. Co si o tom myslím, mám na to jednoznačný názor, na toto. A to ten, že globálně plně souhlasím s tím, co jste řekla, už jenom z toho populu, že někdy se říká, že stačí jeden nějaké velké skupině lidí, teď nechci říct, aby to nematerializovalo, jaké,
ale stačí jeden nebo pár lidí, kteří můžou prostě pomoct a zachránit celý to společenství. To je první věc. A někdo by to dokázal přímo specifikovat, jak je to třeba i v Bibli řečeno. To teď není podstatný, jde o ten význam, o tu podstatu. To je první, takže souhlasím s tím. Druhý, co chci říct, že, a vy jste to řekla, že každý sám a hned a nejlépe, jak umí, nečekejme na 144 tisíc. Protože za prvé to není na pořadu dne, protože to je až v delším vývojovým období mnohem dál a dál právě. Takže my dneska, i když oni už působí těch 140 tisíc působí, ale týká se to dalšího prostě vývojové části lidstva. Takže dneska spolíháme za prvé sami na sebe, jste řekla hezky, neustále pracujeme, co můžeme, v tom svým okruhu daným a to, co je přirozené, aby to nepůsobilo špatně. A ta naděje je, že nám právě stačí ti, co zde byli a ti, co přichází, a i ty děti, jak Miloš krásně řekl, že tam už stačí pár, kteří nás potom jako vyzdvihnou. Jo, takže jde to v ruku v ruce vnímat to, jak, co můžu udělat já, tak nespolíhat na ostatní, ale věřit v to společenství, věřit v tu družnost, věřit v to bratrství.